František Alexander Elstner Saharou a pralesem Část druhá První pokus o rekord Sedí si kvantu, budeš řídit, přikazuj Renému. Pojedeme celou noc, dělej, co umíš a dej pozor, klouže to, o půlnoci tě vysídám. Mokrý vítr bije do skel, pneumatiky se tisknou k asfaltu. 800 km, to je 13 hodin jízdy 60 km průměrem. Ani expresní vlak nedojede tak rychle z Paříže do Marseille. Rychloměr bloudí kolem 80 a někdy vybočí na 90, na 100, to když se vůz rozhoupe na dlouhé rovině. V 8 hodin 15 minut jsme minuli Fontainebleu. Krásné město s památným zámkem. Děti, tady znám restauraci, kde pečou kuřata na rožni přímo před hosty. Jen si vybrat, vzpomínám si. A kolik tam stojí večeře, ptá se Renda. Tisíc franků, někdy dva, podle toho, jak vzácné víno se pije. Tady by se nenavečeřel ten člověk, co k nám přišel před prefekturou, viď, uvažuje. Toho by tam ani nepustili. To jsou vznešená kuřata pro vznešené žaludky a takový žaludek nemáme my, ale ani on. Chcete kus paštiky s chlebem? Přerušila nás Anči. Mám pro vás broskve a hroznové víno. Hlaste se, až budete mít lát. A jeďte, hoši, jeďte. Za tři dny budou v Alžíru pomeranče, datle a fíky. A v Sudánu burské oříšky. No a pak v Dahomeji banány a ananasy. Víte, se mění chvílemi ve vychřici a pohupuje minorem. Když proletíme nějakou obcí, hodí nás vítr do středu silnice. Chvějeme se zimou. V 10 hodin 30 minut se vynořili ze tmy ulice města Neveru. Z řeky Loáry stoupá mlha a halí noční kraj do neprůhledného mléka. To tak ještě. Mlha. Sklop velká světla. Ani to nepomůže. Mlha houstne. Plíží se nad černou silnicí. Hodinový průměr zoufale klesá. Řidič svírá volant. Bojuje o každý kilometr. Lyon v půl šesté ráno. Kolem půlnoci se trochu vyjasnilo. Mlhavý úsek skončil, pak přestalo pršet a objevil se měsíc. Dej mi to, pojedu, žádám. Táto, vyspí se. Když jsem tě viděl dnes večer před prefekturou, měl jsem o tebe strach? Jsi vysílený ze starostí, nech mě, odpočinci, budu řídit až do Lyonu. Má pravdu. Jen se bojím, že nás kránu opět chytne mlha znova. A to by byl náš konec. Asi hodinu letíme plným plynem. Pak mizel měsíc, na celnici se vinou nové pramenky par, spojují se houstnou. Marně napínáme zrak. V takové mlze projedeš jen krokem. Rychlo mě je 40, potom už jen 30 a 20. Plížíme se vpřed. Tak jsme se prodírali vzdušným mlékem až do prvních ulic velkého střediska textilního průmyslu Lyonu. Zdejšímu hedvámí se obdivuje celý svět. Cinkají elektriky, dělníci spěchají do továren, hasnou po uliční světla. Dívám se na hodinky. Bude půl šesté. Skoro devět hodin jsme jeli z Neveru do Lyonu. Ztratili jsme v mrze několik hodin. K moři do Marseille zbývá 330 km a to je 6 hodin rychlé jízdy. Sedám si k volantu. Unavený René okamžitě usnul. Kilometry a brzdy. Avignon. Středověké hradby, katedrály, krásný zámek, v kterém žil kdysi ve vyhnanství římský papež. To je minulost. Továrny na a sedisko obchodu s obilím a vínem. To je dnešek. Musíme dorazit do Marseji za půl druhé hodiny, protože v 10.30 zavírají přístavní skladiště. Pak už by nám bus nenalodili a z přístavních předpisů nejsou výjimky. Tisknu k podlaze pedál plynu. Nutím z motoru, co v něm je. Ještě hodina. Ještě 30 minut. Otevřeným oknem voní dovozu moře. Vzdechujeme svěží, slaný vzduch. A probouzíme se úravy. Před námi se rozdily temně modré zálivy z středozemního moře. Marseille. Minor klouže skopce kopce prvními ulicemi přístavu a po bulváru Maritim dojíždí k moři. Za patnáct minut zavřou skladiště. Zržují křižovatky. Konečně zelená. Už vidím budovu lodní společnosti. Na vodě čeká parník Vildoran. Naše loď? Brzdy. Jeďte s vozem hned na váhu, křičím a letím do kanceláří. Úředník se podíval za hodiny na hodiny. Máte štěstí, pane, povídá mi. Za pět minut zavíráme. Noc před vyplutím. Je večer. Milionová Marseille končí svůj den. Ještě svítí nad ulicemi roje a růžence světel. Hlavní třída města je dosud oživena proudy chodců. Ti bílí, to jsou francouzi nebo cizinci z Evropy. Ale teď přešel urostlý chlapík ve vzkusném světlém obleku. Černý jako uhel. Odkud asi je, uvažuje René? Z Afriky? Myslím, že to bude americký negr z ostrova Martiniku, ze souostroví Malých Antil, usluzují z tvaru jeho tváře, postavy a zbarvy barvy pleti. Poznají se černoši mezi sebou, odkud jsou? Poznají, Naši lidé se někdy domnívají, že jsou všichni černoši černí tím, že to končí. Kolik je černošských národů, tolik je různých podob a barev pleti. Tak jako si není podoben Čech se Španělem nebo Ita s Holandianem, tak se také liší černí lidé z různých končin Afriky a Ameriky. Tady je pravý světový přístav, křižovatka národů a zboží. Potkáváme tu někdy ze Sudánu, Marokánce, Alžířany, Araby, Egyptiany krásné Senegalce, vzdělané a civilizované Černochy a míšence z druhého břehu Atlantického oceánu. Došli jsme mezi tím k budově opery a na belgické nábřeží. Vlevo na návrši svítí měsíc na katedrálu na katedrál Notre-Dame de la Garde, která vyprovází námořníky na širé oceány a zase je vítá, když se vracejí domů. Je to těžké mít muže námořníkem. Vypluje, a navrací se domů po dlouhém čase. Uplynou měsíce a někdy rok, než zase spatří ženu a děti. Oltáře v katedrále jsou vyzdobeny množstvím obětin, které se nosí příbuzní, když se jdou pomodlit za vzdálené plavce, strojníky, topiče, lodičky, lodní čísníky nebo zavojáky koloniální armády. Zavěšují tady malé lodičky, plachetnice a parníky, podle toho, na jaké lodi muž pluje. V hostincích a krčmách starého přístavu je teď živo. Baví se tu lidé ze všech končin světa. Na skále v moři se neunavně otáčí maják. Ve skladiších pobíhají myši v tunách pšenice, rýže, kávy, čaje, kakaových bobů a burských oříšků. U nákladních parníků čekají haldy uhlí, železné rudy, sudy petroleje, benzínu, oleje a nafty. Šli jsme se ještě podívat, kde je náš minor. Stojí s několika automobily po, po boku lodi Vildoran a čeká, až ho velký jeřáb vynese časně ráno na palubu. <těk> na lodi, která se vyznamenala. Krátce předpolednem zaduněla lodní seréna. Zve opozdělce, aby si pospíšili na loď a hlásí přístavním dělníkům, aby skončili práci. Díváme se z paluby na pobřežní ruch. Jeřáby spouštějí poslední pytle a bedny, pak točí ramena zpátky na nábřeží. Odjíždějí nákladní automobily, které přivezly zboží, zavírají se ocelová vrata do útrob parníku, a muži z posádky zdvíhají můstky, po kterých nastupovali cestující. Přiblížil se malý parniček s lodivodem a vleče z volna těžkou velkou loď kolem hrází a vnolamů na volné moře. Loučíme se s Evropou. Parník už pluje vlastní silou a přístav mizí v modrobílém oparu skalnatého pobřeží. Pěkně se do nás opírá vítr. Houpe palubou, kdo má citlivý žaludek, ten nebude oběvat, Dostane mořskou nemoc. Ti bázliví šli hned do kabiny, a lehli si na lůžka a čekají, kdy jim začne být špatně. Oběd byl stejně neváný. Před válkou se važilo na lodích mnohem lépe. Teď jezdí přeplněny. Na volné místo se čeká celé měsíce. Proč by nás živila lodní společnost tak, jako kdysi? Naše loď se vyznamenala v minulé válce, hlásí nám René výdelně. Ve velkém salonu je bronzová deska s válečným křížem a s nápisem, že loď Vildoran statečně bojovala jako pomocný křížník ve vodách kolem Norska. Jaké hrůzy asi lidé prožili, než dali lodi ten válečný kříž? Zařizujeme se v malé kabině. Je prostá. Za kulatým okénkem se přelévají šedozelené vlny, a chvíle mi je i zatopí. U železné stěny jsou nad sebou tří úzká lůžka a ve hlavách stočí, leží stočené záchranné vesty. V noci se můžeš připoutat řemenem, když je moře neklidné. Ještě umyvadlo, skříně na šaty a stolek. To je prosté zařízení našeho současného provoucího domova. V tom někdo zaklepal. Morský brk z Vstupte! <kly> Ve dveřích se objevil lodní číšník. Svačena je připravená, volá francouzsky. To je dobře, mám už přiznal se René Česky a číšník rozjasnil tvář. Promiňte, zeptal se, nejste vy ti tři Češi, co jedou v malém voze do rovníkové Afriky? To jsme, proč se ptáte? Vydechl a povídá po Prašku. Po Pražsku. Tak to vás tedy vítám na starém Vildoranu. To je váš ten maličký automobil na přední palubě? Je toho plná loď, že jedete až někam na Gvinejský záliv a v lodních novinách byl dokonce o tom článek. Pro nás je zase milé, že potkáváme krajená, že jste Čech? To jsem, pane, Pražák, Vltavou pokřtěný, roduvěrný podskalák z Podolí. Tak dlouho jsem se doma díval na ty lodičky a parničky na Vltavě, až mě to zavedlo do ciziny a na moře. Už jsem projel půlku světa a teď pracuji tady. Mám naspěch, ale kdybyste se nehněvali, přijdu po večeři a přinesu vám z kuchyně něco dobrého. Páječnou paštiku, krocana nebo banány. Ty v Praze nemáte. Slíbil ještě a šel pozvat na svačinu další cestující. Piráti na obzoru. Huší stroje. Na stropě jídelny se třesou elektrické zážárovky a venku v temné noci je asi šeredné počasí. Náš číšník roznáší nápoje a jídla, ve vzduchu voní marocké cigarety a skoro se nezdá, že nás ženou lodní šrouby k Africe, k černé, horkokrevné sestře Evropy. Nějak jsme zatoužili po zdravém pověří. Jen skončila večeře, jdeme se projít na horní palubu. Plavba z Marseille do Alžíru trvá 20 hodin. A teď jsme právě někde uprostřed středozemního moře. Slané vlny duní a bouří. Z komínu se valí těžký kouř. Co už viděli břehy, k nimiž se blížíme? Představte si, že, že plujete do Afriky před stolety, rozhovořila se moje žena. Dívejte se. Červené světo na stěžní. Blíží se, houpe, teď nám dají poslední výstravu, namíří dělo na náš levý bok a pak přeskočí s noži v zubech na palovu. Piráti na obzoru, vypravuje tajemně. Nestráž, přerušili René, ne. piráti už nejsou. Nejsou, ale byli. Stahujeme si k tělu nepromokavé pláště. Fičí ledový vítr a nese naše vzpomínky do tmy a do minulosti. Toto moře bylo postrachem lodí ještě v minulém století. Africké břehy měli v moci námořní lupiči. Zajímali cestující a bradaté námořníky, spoutali je a pak je prodávali v Alžíru do otroctví nebo vydírali na jejich příbuzných výkupné. Angličané, Španělé a Francouzi s nimi marně válčili po několik staletí. Teprve roku 1830 vnikli Francouzi do Alžíru a otevřeli si tím přístup do bohatých afrických zemí. Předešlé věky nad hladinou moře. Vřehy pevniny, která na nás čeká na jihu, tam někde ve tmě, mnoho prožili. Tuto minulost na dnešním Alžíru skoro nepoznáte, tak jako se nepozná na tváři starce jeho dětství. Na pobřeží a vnitru Afriky žili už od pradávna přírodní lidé. Pokročilejší obyvatelé Evropy jim říkali barbaři a také vyspělé azijské národy viděli v Africe tajúplnou, nepřístupnou pevninu. Vědělo se jen, že tam žijí lvy, množství jiné zvěře a ptactva a že je tam slonovina a zlato. Plavili se na lehkých lodích a prámech sroubených z cedrových klád, spojených bronzovými skobami a utěsněných přírodním asfaltem. Na stěžních se nadouvaly plachty a nesly podnikavé kupce. Feniští plavci zakládali na severoafrickém pobřeží obchodní osady už 1500 let před naším letopočtem. Jejich domovem byla Malá Asie, úrodná země pod Libanonem. U Babylonianů a od Egyptianů se naučili výroby bronzových nástrojů a zbraní, tavení skla, tkaní a barvení látek, zpracovávání kůží. Cedrové lesy pod Libanonem jim dávaly dostatek pevného dříví na stavbu plavidel. I písmo znali a uměli velmi dobře počítat. Hledali obchodní styky. Dopluli k Africe a v krytých zálivech zakládali skladiště zásopa zboží. Styk s Afričany zahajovali obyčejně tím, že svoje výrobky rozložili na pobřeží, vrátili se na loď a počkali, až si je černoši prohlédnou. Ku podivu se nebáli, že je ukradnou. Byla tehdy asi mezi lidmi značná poctivost. Vedle zboží, které se jim líbilo, položili Afričané svoje plodiny a výrobky. Feničané si je odnesli, když byli s nabídkou spokojeni. A tak vznikal první výměný obchod. Do Afriky putovaly měděné, bronzové a železné zbraně, nástroje i ozdoby, tkaniny a kožené předměty, vzácné oleje a co bylo nejdůležitější, Semena různých užitečných rostlin. Černoši se odměňovali kožešinami, kůžemi, sloními drahokami, hrudkami zlata a mědi, stády polodivokých krav a kos a jinými dary své půdy. Obchod se stal nejlepším pomocníkem dohody a míru. Všichni ovšem nejednali tak, jako rozvážní féničané, kteří obepluli za obchodem celou Afriku už 2000 let předtím. Než pronikl do Indie portugale Vasco de gama. Různí vetřelci přicházeli do Afriky se zbraní v ruce, aby tu loupili otroky, vládli a zužovali černoch. Zahájili vykořisťování pevniny, která propadla později koloniální porobě. Stala se zemědílem, kterému nikdo nikdy nic nedal, kde každý jen kořistil, kradl a bral. V koloniálním údělu žijí barevní Afričané podnes, i když se tomu různě říká, aby se zakryla pravá skutečnost. Bouří se. Chtějí spravedlnost svobodu a lepší život, výchovu pro svoje děti, lékaře a nemocnice, dopravu, elektřinu a stroje už dali bílým lidem ze své půdy a potu tolik, že mají plný nárok, aby jejich země nebyla temným dílem světa. Podnes nemá Afrika souvislé a dobře sýzné silnice. Železnice, většinou úzkokolejné, jdou obyčejně několik set kilometrů do vnitrozemí a tam končí. Afrika nemá podnes souvislé dopravní spojení ze severu k jihu ani ze západu na východ. Je zaostalá. Velké zámrské lodě zakotují v přístavech jen proto, aby to nabrali uhlí nebo naftu. Pobřežní spojení je zdlouhavé a nepravidelné. Třeba, že má Afrika mocnou vodní sílu a velké nerostné bohatství, není tu plně rozvinut průmysl. Elektrárny najdeme pouze ve městech, kde žije větší množství bělochů. Byl by tu pozemský ráj. V severní Africe snad měli prostí lidé lepší život v dobách starověkých Římanů, než mají dnes. Feničané tu totiž založili mocnou říši se slavnou osadou Kartágem na pobřeží dnešního Tunisu. Rozpínaví římané na ně marně útočili a teprve v roce 146 před naším letopočtem Kartágo vypálili. Na troskách fenické moci postavili 130 nových přístavů a měst, v kterých bychom dobře bydleli a žili podnes. Jejich zříceniny najdeme v dnešním Tripolsku, Tunisu, Alžírsku a Maroku. Vítězné oblouky, mramorové paláce, tržiště, parní lázně, zbytky rozsáhlých divadel a cirků. Až na pokraj sáry budovaly silnice, dlážděné někdy mramorovými deskami, aby z nich odvál vítr písek. Vysuté vodovody zavlažovaly suché krajiny, vlnila se tu obilná pole, rozkvétaly sady a plantáže. Africká provincie zásobovala římskou říši ovocem, zeleninou, masem, pšenicí a vínem. Někdo říká, že je to zbytečné ohlížet se do minulosti, ale je to velmi prospěšné. Jen tak můžeme posoudit, kdo vede lidstvo správně do budoucnosti. Kolonizátoři už měli dost času, aby proměnili Afriku v přírodní a lidský ráj, ale dali jí jen to, co poznáme v příštích dnech na daleké automobilové cestě. Ještě chvilka v minulosti. Římské legie šířily všude svoji vojenskou moc a s ní ale také vzdělanost, pravidelnou dopravu a státní pořádek. Ale základem pišné moci císařů a vojvodců byly otroci, váleční zajatci a lid podrobených národů. V pátém století našeho letopočtu vtrhli do Severní Afriky vandalové. Spustošili krásnou zemi vyhnali její římské vládce a za dalších sto let už tady zbyly jen trosky měst a trosky silnic. Pak sem přišli vojáci východní říše římské z daleké Byzance. Neobnovili plodnost a slávu africké provincie. Ustoupili přívalu Aziatů, vášnivým bojovníkům Ibn Nuseira. Ti sem proudili z Arábie pod zeleným praporem proroka Mohameda, jehož nové náboženství chtěli rozšířit po celém světě. Pronikli potom až na Pyrenejský poloostrov. Přinesli tam arabskou vzdělanost, smysl pro umění, řemesla a dobrou zprávu. Byli pány Španělska až do roku 1492. Tehdy padla Granada, poslední maurská bašta. Vypuzení mauři hledali nové domovy v severoafrických městech, především v Tlemkenu a v Alžíru. Mstili se proto křesťanů. Ze Středozemního moře se stalo na několik století pirátské bojiště. Až v roce 1830 končí tato hrůza. Francie vyhlašuje alžírskému Dejovi válku. Vypravila 75 lodí válečných, 400 nákladních a 37 000 vojáků. Na troskách spáleného Alžíru se otvírá nová stránka dějin těch dnešních. Duní moře, víte sráží na polubu hustý kouř a nikde před námi se nehoupe červené světlo pirátského křižníku. Usínáme v malé lodní kabině, kam nám donesl český číšník místu masa, žluté banány a pomeranče. Ráno spatříme Afriku. Díl třetí z Alžíru na okraj Sahary. Rozruch na pobřeží. Pozorujeme nábřeží Alžírského přístavu. <kým> Už nás k němu vleče malý parník s lodivodem. Cestující jsou připraveni na palubách u svých zavazadel. René stojí u minora a dohlíží na opatrné vylodění. Nečekáme, že nás tady bude někdo výdat. Jen československý konzul ještě přijde, aby nám usnadnil vstup do země. Ale na břehu je velké množství lidí. Mávají, křičí, zvíhají ruce a předně se tlačí reportéři s kamerami. Jede se asi nějaká filmová hvězda, podívej se na ten zmatek, povídá manželce. V tom vidím, že se k nám ženou dva lodní důstojníci. Zdvořile, ale důrazně nás chytli za ramena. Co tady děláte, volá první. Všichni ti lidi na břehu vás chtějí vidět, čekají na vás. Pojďte rychle s námi, jste první na mustku. Ten druhý nám razí cestu v davu novinářů, kteří vnikli na palovu. Fotografují nás ze všech stran a nestačíme odpovídat na otázky. Kde máte ten vůz? Je prý tak malý, že se vejde pod postel. Motor prý se vymontuje za 15 minut, je to pravda? A dosáhnete rekordu na trati kotonů Alžír? Za kolik dní si to troufáte provést? Kdy navštívíte naši redakci? A kdy naši? Kdy přijedete do našeho autoklubu? Nechcete uspořádat přednášku pro klub Univerzitní mládeže? Jsem zástupcem Alžírského úřadu pro hospodářský a turistický rozvoj. Čím vám můžeme prospět? Všichni ti milé lidé by nám prospěli nejvíce, kdyby o nás prozatím nepsali a nemluvili. Velitel saharských oblastí. Konečně sedíme v klidu v hotelu Alety kde nám objednali pokoje. Není to tak jednoduché vzbudit zájem veřejnosti. Z vaší jízdy se stala u nás velká událost, hovoří generální konzul a ukazuje dnešní noviny. Nezapomeňte, že ještě nikdy neprojel z Alžíru až předrovník dvouvácový automobil s motorem 615 kubíků obsahem. Musíte nasadit všecko, abyste dojeli. Je tu v sásce dobrá pověst našeho průmyslu, zahraničního obchodu, ale také sportu. Moc dobře to všechno víme. Budeme vám denně hlásit svoji polohu, pokud bude telegrafické spojení. Ale teď je nejdůležitější, abychom tu nestratili den ani hodinu a okamžitě startovali, odpovídám. Naši přátelé zvážněli. Jednáme marně s velitelem jižních oblastí, aby vám povolil samostatnou jízdu napříč Saharou. Žádá, abyste jeli s konvojem. A konvoje jedou zvolna, ztratíte mnoho dní. Jízda jediného automobilu je proti zákonu. A pak, když jsme ukázali důstojníkům snímek vašeho vozu, řekli, že jste blázni. Pod Reganem a před sudánskou hranicí pri vám půjde písek do poloviny dveří, dodal konzulu zástupce. Má pravdu. Mnoho se změnilo na cestě z Alžírska do Sudánu v době války. Byly doby, kdy se pišně říkalo, že brzy bude ze Sahary obrovský autodrom. Věřilo se, že inženýři zpevní pohyblivý písek a orientace byla tehdy také v dobrém stavu. Vláda pověřila generální transsaharskou společnost, aby pečovala o bezpečnost dopravy do Gao. Výjížděli konvoje silných nákladních automobilů a k takové skupině, vedené spolehlivým vůdcem, se mohly připojit i osobní vozy. Ten zákon vždycky zněl, že nesmí projíždět jednotlivý vůz. Území západní Sahary je vojenskou oblastí, kam není povolen přístup nikomu, kdo by nebyl spolehlivě vybaven a neměl smlouvu o záchraně v nouzi. Ale konvoje jezdí pomalu. Jedno vozidlo chrání druhé a náš časový plán by snad ještě snesl takové zdržení cestou na jich do súdánu. Naspět pojedeme sami, děj se co dějí protože chceme splnit jízdu z Guinejského zálivu s vysokými denními průměry. Odjíždíme na poradu s francouzským plukovníkem, velitelem záhadného jihu. Chceme filmovat. Malé kavárně u bulváru Bijou se scházejí alžířští filmaři. Prohlížejí naše snímky roztřesené nedokonalou kamerou. Jestli chcete, počívám svůj pérový přístroj EMO, když mi zaplatíte syndikátní nájemné, nabízí jeden reportér. Učíme všechno, abychom přivezli dokonalý film. Kdy se kdo z nás dostane do pouště Tanezruftu, do srdce západní Afriky a na Gvinejský záliv. Potřebujeme takové snímky pro školy a pro osvětovou práci. Prodáme kopie filmovým týdenníkům. To je důležitá státní propagace. Vypůjčíme si kameru, ať stojí, co chce. Jaké je to syndikátní nájemné? Dáte mi 500 franků denně, odpověděl. Dívám se na Andulu. Máme tolik peněz. Rozmysle se si to, já ji půjčit nemusím. 20 tisíc franků byste mi museli vypretit předem, abych měl nějakou záruku. Trvá na svém majitel Ejma. Pracuje spolehlivě, ptám se ještě. Je to úžasná kamera, pane. Prošla se mnou všemi bojišti minulé války. Byl jsem válečným zpravodajem. Také jeho přátelé horlivě ujišťují, že je v pořádku. S těžkým srdcem podpisují úmluvu. Večer v hotelu prolížíme Ejmo. Je to důkladně vyběhané, vzdychl si René. A protože má tento přístroj 30-metrové kazety, balil skoro celou noc 1500 metrů negativů do krátkých svitků. Konzul a přítel. Navštěva na velitelství sárských oblastí skončila neurčitě. Neřekli nám ani ano, ale ani ne. Jen plukovník opakoval, že mají špatná hlášení o letošním stavu písku mezi Reganem a místem označeným na vojenské mapě Fort Vigan. Je to jen místo, jen bod. Není tam ani voda, ani rádio, ani útočiště. Všecko zmizelo. Také ke zbořenému bodu La Prière se jen z těžka silné vozy transazanské společnosti. O cestu se v době války nikdo nestaral, připomíná. Rozpadla se také společnost, která byla pověřena zkoumáním terénu pro budoucí železnici. Už v roce 1935 povolila vláda na přípravné práce 3 miliardy franků, ale koleje byly dovedeny jenom kuhelným dolům v Kénadze u oázy bešár Je naděje, že bude jednou Sahara spojená železnicí? Prozatím není. A proč poznáte sami, až pojedete do Gao? A silnice? Usmál se. Z Alžíru do Gao na Nigeru je to 3300 kilometrů a dvě třetiny cesty jdou pouštěmi. Jen písečné pláně, kamenité plochy, dna solných jezer a vyprálé hory, žhavý vzduch ve dne a zima v noci. Jedete napříč největší světovou pouští, louží no, se s námi přátelsky. Československý konzul nás všude provází jako otec, jako nejlepší přítel. Cítí naše starosti a ví, že jsme dali 20 tisíc za kameru a v kolom bešaru musíme zaplatit poplatky a vysokou záruku. Nejsem zámožný, uklidnil mě, ale mám nějaké úspory. Kdyby bylo třeba, zaručím se za vás svým bankovním účtem. Stiskli jsme si ruce. Start. Příštího dne ráno ukládáme na konzulátu všechna přebytečná zavazadla, aby se odlehčilo vozu. Je to 60 kilo. 60 kg benzínu nebo pitné vody navíc. Přišli se s námi rozloučit mladí lidé, většinou studenti. Ještě novináři, ředitel hotelu, dívka, která prodávala na ulici květiny, úředníci z konzulátu, pokojská, zástupci autoklubu i usměvavý plukovník. Tak je to nějak všechno srdečné jako slunce nad pobřežím. A jedeme. Zlatohnědý minor se zakousl před nimi koli do horkého asfaltu. Andulka podala ruku Rendovi, a pak už jen silnice moře pod ní a další cíl. Jižní oáza, Kolomb, Bešá. Měli jsme si koupit víc chleba, vzpomněla si na se naše hospodyně v prvních zatáčkách za Alžírem. Je o něj nouze kdo ví, jak je to tady, v těch rybářských přístavech u moře. Má pravdu. A dodalo Francii v minulém roce tolik obilí, že je tu nedostatek mouky. Spíš koupíš uzeniny, paštíky nebo maso, nežli kus chleba. Ten je na potravinové lístky, a příděly jsou malé. V restauracích v Alžíru jsme viděli nápisy: Prosíme hosty, aby si přinesli vlastní chléb. Silnice do Oranu je přeplněna zatáčkami. Vynese nad, Modrý, vynese nad modrým mořem jako nekonečný had. Říká se, že z Alžíru do Oranu je 500 zatáček na 500 kilometrech. Míjíme písečné pláže, skalnaté zálivy, bílé majáky a zakotvené plachetnice. Nad tím se kloní palmy. A pak stoupá pobřeží do lesnatých kopců prorostlých cedry. Kam dneska dojedeme? Zeptala se René. Někam k přístavu? Montagné. Je půl jedné a do večera ujedeme pohodlně 400 kilometrů, odpovídám a dívám se do našeho jízdního plánu. Hlavně koukej na cestu, ať nespadneme do moře, připomínám ještě, když René řídí. Máš nějaký slavnostní pocit tady nad tím nádherným mořem? Zadumala se Ančí. Mám. Hlad, odpovídám. Zastav, najíme se. Prosím tě, jedeš na Saharu nebo někam z Prahy na Zbraslav. Škoda času. Času máme dost, ještě skoro dva měsíce. Dojedeme jen tehdy, když budeme pravidelně jíst, spát a odpočívat. Když běží zátopek, musí si také rozpočítat síly. Četla jsem v alžírských novinách, že bude startovat na zdejším vánočním přespolním běhu a utká se s nejlepšími vetrovalci Francie. No, tak mu budeme osobně blahopřát, protože se právě den po jeho startu navrátíme do Alžíru. Motor se odmlčel a Renda leze s půjčenou kamerou do kamenitého svazu. Je tu překrásný pohled na silnici i na moře. Ejmo chvilku běželo a pak v něm hrklo. Ta kamera má vyběhaný regulátor, hlásí rozčiněně. Zasekla se! Večery musím rozebrat. Majitel Ejma asi seděl tou dobou v malé kavárně u bulváru Bujo, a radoval se, jak lehce vydělal těch 20 tisíc franků. Dostali jsme chléb. Stmívá se a dole pod námi rozsvítili maják. Jsme si před přístavem Mostarněm. Naše světla pronikla do první ulice maličkého městečka, osvětlila osamělé chodce v bílých burnusech a v turbane. Nad jednopatrovou restaurací čteme nejasný nápis Hotel. Hostinský, starší francouz, není právě vlídný. Vy se tady můžete, ale kýdu nemám nic, povídá. Všechno vázne, pane, je málo benzínu v zemi, nákladní automobily nejezdí a tak tu máme hlad. Máme svoje zásoby, jen kus chleba, kdyby se tu sehnal, prosím. Jsme cizinci. A odkud jste? Zabručal. Z Československa, z Prahy. A ten vůz venku, to je ten kapesní automobil, co jede do Sahary a potom předrovník. Hola, oh, la, rozjasnil se tak to je něco jiného. Slyšel jsem o vás v rádiu, a to jste tedy u mne správní sportovci. Mám rád Čechy, protože jsem jednou vyšel, viděl vaše fotbalisty na vánočním turnaj v Dovedete to? Právě teď tu bude hrát nějaké vaše mužstvo e, Prý bohemians zavolal arabského strážníka, který spal před dveřmi. Jsem tady starostou pošlu našeho strážce bezpečnosti k pekaři, přinesu vám dva chleby a já na ně dám ráno z radnice lístky, vysvětluje spokojeně a pak šel s manželkou připravit pokoje. Skok do středověku. Jak to jinak nazvat? Evropskými městy projíždí automobily, ulice vroubí moderní domy s výklady přeplněnými zbožím. Tam najdete televizory, a ledničky, důmyslné elektrické přístroje, oděvy z jemných látek a záplavu potravin všeho druhu. Na každém kroku potkáváte vědecké ústavy, školy, divadla, knihovny, kina, sportovní stadiony, hotely, nemocnice a další doklady lidského pokroku a píle. Oč jiný je pohled na severoafrické město. Jakoby jste vkročili rovnýma nohama do středověku. Je tu hranice dvou světů mírné Evropy a horké Afriky, vyspělé vzdělanosti a zaostalých pustin. A zjiští cizinci se tu mísili z Berbery, Kabyry, Tuaregy, z Pouští a z Černochy. S nimi tu sdíleli dobré i zlé v Evropané, Španělé, Francouzi, Italové a taky Židé. Dnes už často ani nepoznáte, jakého původu jsou někteří míšenci. Barva jejich pleti se různí od černé až po světlé hnědou, a olivově žlutou a s ní tvar obličeje a stavba těla. Mocným společenským poutem severoafrického života je podnes islám, náboženství proroka Mohameda. Jeho zásady jsou vypsány v Koránu, v jejich písmě svatém. Rozednívá se. Nad malou osadou, kde jsme spali, zní vysoký, tenký hlas. To vyšel na štíhlou věž minaretu Moezin aby vyzval věřící k první hraní modlitbě. Muži oblečení právě tak, jako jejich předkové v minulých staletích, obracejí tváře k východu, k Arábii, kde je prorokovo rodné město Meka. Tam je svatosvánek Kába s černým kamenem. To je povětroň, meteor, ale vyznavači Koránu v něm vidí dar nebes poselství boží. Každý věřící se má vydat jednou v životě na svatou pouť do Meky a poklonit se tam všemohoucímu Aláhovi. Teď před první ranní modlitbou klekají všichni vážně na zem, právě tak tady u pobřeží, jako hluboko v pouštích. Položí kobereček nebo látky na místo, kde se budou dotýkat země čelem. Stahují ruce k nebi, klanějí se hluboce, a toto vyznání víry opakují pětkrát denně. V pátek odpoledne se modlí společně v mešitě v islámském chrámě. Mají další podivné a někdy nepochopitelné zvyky. Rozpovídali jsme se o tom cestou do vnitrozemí. Podivné pověry. Silnice se točí pobřežním krajem na jeho západ. Asi za půl hodiny dojedeme do zenu. A pak už nás ponese široká státní silnice, do velkého obchodního a vinářského střediska Maskary. Nízké, suché kopce se prolamují do širokých údolí a co chvíli zahlédneme hromádku hliněných staveb s rovnými střechami, obehnanými hradbami. Jako maják víry stojí nad nimi vždycky věž Minaretu. Objevily se první vinice. Nepodobné vinicím na Jižní Moravě nebo umělníka. Vináreva tady roste volně v keřích. Drobné kuličku tu mají dost slunce, aby schromáždili hodně vitaminů, sladkosti a příjemné chuti. Na svazích se pasou ovce a kozy. Posledníci pospíchají v prachu venkované a ženou oslíky a mesky přetížené nákladem. Kde je provedeno umělé zavodnění, tam zrají na nízkých stromcích pomeranče. Jen obilná pole jsou teď po žních prázdná. Tak jiné je tu všechno než u nás. Je to jen skok od nás do Afriky. Ale jak jsou ty dasy ty různé, jedich a náš, rozhovořila se moje žena. My si pišně říkáme, že žijeme na prahu atomového věku a tady, jako by se zastavila století. Zastavila se, odpovídám a vzpomínám si na svoje minulé cesty. Jeďte do Maroka a zastavte se před branou města Fezu. Bílá čtvrt je přísně oddělena od domodore, domorodé Medíny, a po západu slunce se brány starého města zavřou a nevěřící sem nesmí ani vkročit. Všimli jste si anglických nápisů na kraji domorodé v hru? Ty jsou tam ještě z doby války. Varovali americké vojáky, aby nevstupovali do uliček, protože tam by nikdo neručil za jejich bezpečnost. Příslušníci některých islámských sekt tak nenávidí křesťany a evropany, že si otřou konečky prstů do pláště když vám náhodou podají ruku. Věří, že by se tím pošpinil. Chodí ještě věřící na svatou poudi do Meky, zajímá se Renda. Už ne tak pilně jako kdysi, ale stejně jich tam ještě přijde rok co rok víc jak sto tisíc. Dřívější náboženské předpisy žádali, aby šel poutník pěšky nebo s karavanou velbloudů. Nesměl si cestou, celou cestou, vytrhnout z těla chlup ani vlas, Nesměl se vonět ani zdobit šperky. Ohodil se teprve tehdy, když skončili dlouhé obřady, ale vousy a chlupy musel zakopat hluboko do země. Dnes je dovoleno, aby poutníci cestovali lodí, automobilem nebo letadlem, když na to ovšem mají. To bude radost, až potkáme takové strašidlo v noci. Vždyť nevidí na cestu, ukazuje René na silnici. Proti nám jde hlouček zejších žen v doprovodu manželů. Mají zastřené tváře, jen oči se dívají na okolní svět úzkými průzory. V Maroku jsou končiny, kde smí žena ukázat cizímu muži jen jedno oko a konečky střevíců a prstů. S islámským světem se ostatně setkáme také dole pod Saharou. Prorokovo náboženství proniklo hluboko do Afriky a rozšířilo se v západní Ázii, v Indii kolem Černého moře i v jihovýchodní Evropě. Brzdíme malé obci před velkou garáží. Arabský prodavač nám nabízí oleje, pneumatiky, svíčky. Jenom na benzin žádá lístky. Díváme se do moderně zařízených dílen. Je tu jistě silná motorová doprava. Teď dočasně zastavená nedostatkem pohoných mod. Minor je brzy středem zájmu zvědavých lidí a my si jdeme na chvilku odpočinout do protější kavárny. Hosté tam sedí na zemi nebo u nízkých stolků, kouří cigarety a píjí silnou černou kávu. Pravověrní se nedotknou vína ani jiných lihových nápojů, to jim zakazuje náboženství, právě tak jako požívání vepřového masa. Vepřové maso se ve zdejších vedrech rychle kazí a opojné nápoje matou jasnou mysl ve vedru. Renda znovu zkouší Ejmo. Zaměřil objektiv na skupinu starších občanů. Zděšeně se rozprchli, až se jim turbanice jsou. Islám zakazuje spodobňování tváří. Nikde v mešitách nenajdeš obrazy nebo sochy svatých a světic. Starší lidé se bojí, že by propadli věčnému prokletí, kdyby je někdy někdo vyfotografoval. Tím mladší se ale veselé zubí a mávají na pozdrav, když vyjíždíme z vesnice. Na návrší u svítí bílá kuba, kaple na hrobě islámského světce. Včerejšek a dnešek si tu podávají ruce na každém kroku. Sport chvíli počká. Město Relizen. Zastoví před poštou, abych odeslal telegramy. Venku se nám nakupili lidé. Bílí, hnědí, tmavohnědí, černí. Ženy cupou kolem bílých volných loktuších, tváře mají zakryty hustým závojem. S nimi jdou francouzsky, oblečené jako v Evropě. Také domorodí muži se už většinou šatí po Evropsku a jen nízký fes je dosud oblíbenou pokrývkou hlavy. Na chodníku by mě přistoupil starší občan a podává mi ruku. A představuje se. Je to alžírský francouz, majitel garáži a autodílen. Jsem členem oranského autoklubu, říká, nadšeným motoristou. Vím, že jste nesměli tudy projíždět a čekám tu na vás. Přijměte moje pozvání k obědu. Opřímně vám děkujeme, odpovídám v rozpasích, ale náš čas je tu přes, přesně vyměřen. Chceme být v Poledne daleko za maskarou. Mám tady mnoho přátel, obchodníků, všichni se zajímají o československé zboží. Musíte se zdržet, to je přece důležitější než spor. Má pravdu. Nemůžeme žít ze sportovních rekordů a z nasílených branek. Před válkou jsme měli bohaté obchodní styky s celým světem a tak jsme středem dotazu. Kdy sem přijdou vaše motocykly, traktory, pneumatiky, textil, optické zpřístroje, sklo, zápalky? Kdy začnete vyvážet do Francie a do Afriky ty vaše malé minory? Prodali by se jich tady tisíce. Můžete mi stručně vysvětlit konstrukci vašeho vozu, zajímá se jeden. Ostatní se přidali. A tak začala technická přednáška opakovaná potom ve větších i menších místech. Tajemství malého automobilu. Minor najíždí na nádraž na nádvoří garáže na olejový zvedák. Stojí pěkně na ocelovém sloupu nad hlavami zájemců. Podvozek je řešen zcela jinak než u běžných automobilů, vysvětluji. Má pevnou ocelovou páteř, rám, a na jejím zadním konci je upevněn svazek listových per. Jejich konce jsou zasunuty mezi dvě pružné polokoule do pouzder výkyvných ramen, upevněných na silných ocelových nosnících. Výkyvná ramena nesou zadní kola, a s brzdami. Každé kolo může tedy kývat samostatně nahoru a dolů, a olejové tlumiče tlumí tyto výkyvy na nerovné silnici. A co brzdy? Jsou velmi spolehlivé. Když řidič stiskne brzdový pedál, uvede v činnost hlavní brzdový válec, který je spojen trubičkou se zásobou brzdové kapeliny v nádobce. Ale... <těk> Hlavní válec tlačí kapalinu měděnými trubičkami do brzdových válečků všech čtyřkol. Váleček má dva malé písty, které rozevřou brzdové čelisti. A jak pracuje ruční brzda? Jako pomocná. Působí pouze na zadní kola. Její páku ovládá řidič posunou rukojetí a ocelová lanka spojí páku s čelistmi zadních brzd. Srdce vozu motor. Přední konec páteře je rozvidlen a tvoří lůžko hnacího souvostrojí. Jehož srdcem je malý dvouválcový dvoudobý motor s obsahem válců 615 kubických centimetrů. Motor sedí pružně na třech gumových ranolech, je tedy uložen v gumě, jak se říká, aby se tlumilo chvění a nárazy. Svazek listových per nese přední kola, upevněná na dvou výkymných ramenech. A jak je proveden náhon předních kol? Ano, minor má přední náhon. Motor točí předními koli, ne zadními, jak je tomu u většiny automobilů. Konstrukce předního náhodu je poněkud složitější, protože kola ženou vozidlo vpřed a zároveň řídí také jeho směr. Jako u francouzských vozů Citroën, ty jsou taky velmi stabilní, jezdí dobře i na špatných silnicích a v písku. Doufáme, že i náš minor pojede dobře v písku. Hrabe se statečně cestou necestou. Přední náhon přináší další velkou výhodu. Vůz není tlačen před zadními koly, ale tažen před nimi. Projíždí zatáčkami plnou rychlostí. Proč zvolil konstruktor vašeho vozu motor dvoudobý a ne čtyřdobý? Pro jednoduchost, pro, sle pro spolehlivost a pro levnou výrobu. Dvoudobý motor nemá ventily, které se někdy vypálí, zaklepou nebo zadřou. Nemá složité tlakové mazání, mazze se přímo nasávanou směsí. troškou oleje přimíchanou do benzínu. Špatně mazaný čtyřdobý motor se zadře, zničí se hlavní loziska. Dvoudobý se také někdy zakousne, když není dost oleje v benzínu. Ale za chvilku se vzpamatuje a běží dál. Vy máte v Československu velké zkušenosti s dvoudobými motory. Také vaše motocykly Java jsou přece dvoudobé. Zvítězili jste letos nejtěžší světové soutěži v mezinárodní není. My tu máme jen vozy americké a francouzské. Zdejší řidiči někdy ani nevědí, jak dvoudobý motor pracuje. No ten je pilnější než čtyřdobý. Spojuje dvě pracovní doby v jednu. Ale buďme přesní. Dvoudové motory, dvou takty, se dnes používají jenom pro motocykly a pro malé automobily. Do velkých vozů se montují čtyřdobé. Zvětšili vám pro Afriku chlazení? Ovšem, dali nám velký chladič, jakým se vybavují minory vyvážené do horkých zemí. Ale ještě se podívejme na konstrukci náhonu předních kol.